Ahojte, zdravím z Garde klientely s další videoperličkou. Tentokrát na téma oděrky na autě. Jestli to platí havarijní pojištění. Obecně to platí havarijní pojištění. Každopádně, když vezmeme, že standardně v havarijním pojištění máte nastavenou nějakou spoluúčast zhruba kolem 5 nebo 10 000, a vezmeme, že se jedná opravdu o nějakou menší oděrku na parkovišti, kdy lakovací díl může stát od nějakých, řekněme, 3 000 do 5 000 podle toho, co to je za auto, jaká barva a podobně, tak se vlastně vejdeme do té spoluúčasti a tím pádem si to stejně platíme sami. Takže pokud si pojišťujete auto havarijně kvůli tomu, že vám ho někdo trošku odře na parkovišti u supermarketu, tak to není úplně efektivní. A jestli to pro vás byly zajímavé informace, tak nás sdílejte, mějte se hezky, ahoj!